Dámy a pánové, já jsem Dominátor, vítám vás u dalšího videa a dneska tu bude video z nový série, která se bude jmenovat, konkrétně tady ten první díl se jmenuje Filmy, které jsem viděl v lednu 2022. Tady to video chci vždycky vydávat na začátku měsíce a bude to video, kde vám řeknu všechny filmy, které jsem viděl poprvé minulý měsíc. Tady to video vychází u únoru, takže vám řeknu o všechny filmy, které jsem viděl v lednu tohoto roku. Každý měsíc bude jiný počet těch filmů, takže video bude jinak dlouhý. Tady ten měsíc je jenom 8, jelikož mě to napadlo natočit až nějak 29. takže jsem pak zkoukl ještě asi jeden film, takže jsem koukl jenom 8 filmů tady ten měsíc. Je mi jasný, že dost z vás zkoukne třeba za měsíc i třeba 60 filmů, si myslím, že třeba dva denně dají. Budou to filmy, které jsem viděl poprvé. Jo, takže třeba nebudu sem dávat filmy, které jsem viděl třeba v únoru nebo v lednu. Jo, protože bych tam dal třeba Avengers Endgame, já nevím, co třeba Forrest Gump. A to jsou filmy, které jsem viděl už před několika lety. Takže ty sem dávat nebudu. Jak jsem říkal, těch filmů je 8 a budu vždycky říkat od nejhoršího po nejlepší, jak moc mě bavili, jak moc mě nebavili, vždycky o tom filmu řeknu 2-3 věty, co mě tam bavilo, co mě tam nebavilo. Aby to video zase nebylo úplně nějak extra dlouhý, už mám teďka 2 minuty tady kecám úvod, takže bychom se na to mohli vrhnout, já teda doufám, že to chápete. No a na posledním místě, a to na 8. místě, se umístila Fantastická čtyřka z roku 2015. Tenhle ten film je hrozný. Já jsem mu dal na ČSFD 2 hvězdičky, jinak odkaz na můj ČSFD účet vám dám do popisku videa, pokud na to nepomenu. Takže jak jsem říkal, Fantastická čtyřka z roku 2015 je za mě strašný film. Ten film mě nebavil, je to zatím nejhorší komiksový film, který jsem viděl. To bych řekl před pár dny. Vlastně bych to řekl před dnem, jelikož včera jsem koukal na jeden film, který uvidíte v únorovém videu, který vyjde někdy na začátku března. Bylo bych vám říct, jaký film jde, ale neřeknu vám to. Myslím si, že to poznáte, až to video uvidíte, až o tom filmu budu příštím videu mluvit. Takže Fantastická čtyřka z roku 2015, taková nějaká, už před rokem jsem na ní jednou koukal. Koukal jsem to asi do 20 minut, prvních jsem zkouknul, jelikož jsem zjistil pak, že se tam ale nic neděje, prvních 20 minut, tak jsem to pak vypnul a po roce jsem se k tomu vrátil a začal jsem na to koukat od toho místa, kde jsem skončil. I když si to se pamatuju ten začátek, ale jelikož si pamatuju, že mě to nebavilo, tak jsem ani na to začátek nekoukal. Takhle, kdyby se v normálním nějakým jiném filmu 20 minut nic nedělo, tak se nic neděje, ale ten film není nějak extra dlouhý. Ten film má hodinu 40 a oni třeba až v polovině filmu, pokud si nějak tak pamatuju, nebo nějak tak získají teprve ty své schopnosti, nebo za půlkou filmu možná. A celou dobu jsou prostě v té nějaké laboratoři, kde prostě staví ten stroj, aby mohli cestovat mezi těma dimenzema, nebo čím to cestujou. A záporák filmu, ten je taky strašný, protože ten se tam prakticky objeví až 20 minut před koncem, myslím, že se nějak tak nějak objeví 20-25 minut před koncem, což je prostě hrozně málo času, aby nám toho záporáka ukázali. A je to hrozná škoda, protože ten film měl jakoby potenciál po prvních dvou ne zas tak úspěšných, ale mnohem lepších fantastických čtyřkách, než je tady ta. A ten film je prostě za mě zklamání, na ČSFD jsem mu dal 2 hvězdičky a přemýšlím, jestli bych mu neměl dát spíš jednu, protože fakt mě to nebavilo. Jinak jak se koukám, tak už ubylo 5 minut a já jsem probral teprve jeden film a to jsem nechtěl, aby tady ty videa byly nějak extra dlouhý, takže to trošku zrychlíme. Na 7. místě se umístil film Space Jam. Z filmu Space Jam tak jsem měl docela velký očekávání a přišlo docela velký zklamání. Ten film je dějově mi přijde úplně holej. Ten děj je prostě takovej nějaký prostě začátek, že jo, kde ukazuje, že otec a syn mají prostě blbý vztah, pak jdou nějaký té společnosti, který vlastně tomu LeBronovi Jamesovi máme toho syna, jo, pošle do Looney Tunes, doufám, že se to vyslovuje takhle, jo, pošle tam je Bugs Bunny, na verbu, jo, nebo když se sbírají, získají se zpátky, já nevím, jak to říct, prostě ti přátelé jich se pak tam zase připojí k ním. No a pak máme vlastně ten finální fight, prakticky ten basketbalový zápas, který je někde od poloviny filmu až do konce. Já jsem si říkal, když ten zápas začíná v polovině filmu, nebo nějak tak okolo poloviny filmu si myslím, pokud si pamatuju dobře, tak jsem si říkal, že ten film, že tam budou asi dva ty basketbalové zápasy. Že LeBron James prohraje, oni se pak nějak domluví a dají další zápas a ten už vyhrajou. Ale ne, on tam je jenom jeden zápas, který tam je prostě polovinu toho filmu. A ten film je prostě dějově úplně holej. Samozřejmě vizuálně je ten film fakt jako pěkný. Easter eggů je tam strašně moc, ale prostě dějově je nic moc a já tomu na ČSFD tuším, že jsem mu dal 2 hvězdičky a se s vámi podívám. Já jsem mu na ČSFD dal teda 2 hvězdičky jinak, abychom se jakoby, já jsem to asi neřekl,
ale asi jste poznali podle obrázku, který jsem tady ukázal. Jedná se o Space Jam z roku 2021. Jo? Nemyslím ten původní Space Jam. Ten už jsem strašně dlouho nevěděl, takže už ani nevím. Vlastně prakticky si nic z toho filmu nepamatuju. Ale Space Jam, nový začátek z roku 2021, dvě hvězdičky na ČSFD podle mě a víc si podle mě nezaslouží. Další film, který asi budete docela se divit, ne, že jsem ho viděl, ale spíš, že se umístil nad Space Jam a to je film Stážisti. Ten film je to prostě komedie, americká, že jo, ale mě ten film prostě bavil. Owen Wilsona mám rád, to samý i toho druhého herce, tady v té hlavní roli, nebudu vyslovovat jeho jméno, když tak to jeho jméno máte teď na obrazovce, ale ani to nechci nějak zkoušet, protože bych to asi zkomolil, si myslím. Ale chemie tady těch dvou herců, prostě oni v té hlavní roli spolu jsou parádní. Myslím, že to není i jediný film, ve kterém spolu hráli hlavní roli. Myslím si, že ještě film Nesvarbovi, že jo? Pokud se nepletu, tam taky hrajou spolu hlavní roli. Ten už jsem taky strašně dlouho neviděl a to je taky dobrý film. A oni prostě dva jsou parádní tým. A nevím, co chcem víc říct, tři hvězdičky na ČSFD, si myslím, že si to zaslouží podle mě. Podíváme se na pátý místo. Jinak to, že ten film se umístí tady v tom seznamu na pátém místě, hned neznamená, že je to špatný film, je to parádní film, ale prostě dle mého si prostě nezaslouží být víc z těch filmů, který jsem tady viděl. No a na pátý pozici se umístil film Expedice džungle. Expedice džungle, slyšel jsem nějaký názory, že je to kopírování, nějaký taky jako kopírování Indiana Jonesa nebo Pirátů z Karibiku. Já jsem ani jedno z toho neviděl, takže mě ten film bavil, já jsem si ho užil. Dwayne Johnson je poslední dobou fakt všude, ale mě to nevadí, já toho herce mám rád, patří mezi mý nejoblíbenější herce. Ten film přišel parádní, trošku mi připomněl Jumanji tou přírodou a takový, právě i tím, že tam hraje Dwayne Johnson a film jsem si užil a tři hvězdičky na ČSFD si podle mě zaslouží. Tak další film, tu máme Rozhněvaný muž. Hlavní roli Jason Statham. Jinak, jak jste si asi všimli, tak tady nebudu říkat, nebo říkat děj toho filmu. Kdo viděl, tak ví, kdo neviděl, tak doporučuji se na ně. Až na Fantastickou čtyřku doporučuji na všechny se podívat. Jo, ten Space Jam takový to, ale někdo na to může mít jiný názor. Takže doporučuji se podívat na všechny ty filmy a ještě tak si podívejte na nějaký trailery, abyste viděli, o co tak nějak jde. Takže Rozhněvaný muž, film Guy Ritchieho. Já jsem od něho snad žádný film neviděl, nebo teďka nevím, jaký všechny filmy jsou od něj, ale ten film je skvělý. Čekal jsem tam trošku víc té akce, víc toho, že Jason Statham tam bude něco jako Rychle zbesele, prostě úplně nějaký, že tam bude všechny mlátit, kopat, všechno. Nakonec tak úplně nebylo a je to dobře, že tam nebyl prostě ten super úplně takovej nejlepší, jo, i když je tam jedna scénka, že jak tam přepadnou ten vůz a on tam všechny vystřílí úplně v pohodě a ani škrábanec nemá, ale finální souboj, finální taky v fuzovkách souboj je parádní. Jak je to i taky promyšlený, že tam je ten příběh toho Jasona Statham, jak tam jde do té společnosti, potom vidíme příběh, jak vlastně umřel ten jeho syn, potom vidíme příběh těch, kteří vlastně můžou za smrt toho syna a pak jim vlastně i tu jeho odplatu na konci. No prostě parádní film podle mě a čtyři hvězdičky na ČSFD si rozhodně za mě zaslouží, protože ten film mě příjemně překvapil. Tak další film je film z trilogie a to je Pád Londýna. Viděl jsem Pád bílýho domu, kterýmu jsem dal na ČSFD 4 hvězdičky, protože mi to fakt bavil ten film. A Pád Londýna je za mě taky skvělý film. Co mě na mě trošku mrzí, je, že mohl být trošku delší, ale myslím si, že protože hodina 40 není úplně, jako je to dost, ale kdyby měla třeba 110 minut, tak by to bylo podle mě lepší. Ale prostě Gerard Butler přijde mi v té, on se zase to jméno, jestli jsem to vyslovil nějak špatně. Hlavní roli mi přijde skvělej. Ty akční scény, jak to vlastně všechno vypukne v tom lodní, jak tam nejdřív bouchne, že jo, to auto s tím jedním prezidentem, potom najednou tam začne bouchat katedrála, ten most, potom ta loď, no prostě je to parádní. A akce tady v tom filmu, je jí tam fakt hodně, Čech se nenudí ani chvilku podle mě. Hudba v tom filmu je skvělá. A film jsem si fakt užil za poslední týden, jsem ho viděl dvakrát, jednou sám, potom pod výstačkou. A čtyři hvězdičky na ČSFD si určitě zaslouží. A tady ten měsíc mám vpravo se podívat na třetí díl z této trilogie a to je Pád anděla, kde už to jsem tak nějak viděl a četl, nemělo být o toho prezidenta, že by měl zachránit toho prezidenta, ale mělo být o to právě o Mikea Beringa, neboli který ho hraje, jak už jednou zmíněný, Gerard Butler. Takže čtyři hvězdičky a můžeme se vrhnout na druhou pozici. Jelikož já jsem velký fanouškem Marvelu a DC mě nikdy nějak tak nebralo, i když viděl jsem dost filmů od DC, nebo dost, čtyři filmy od filmů od DC jsem viděl. Viděl jsem
Muže z oceli, Batman vs. Superman, Ligu spravedlnosti od tu první a potom od Zacka Snydera. Všem filmům až na, jsem dal 3 hvězdičky, až na tu první Ligu spravedlnosti, tý jsem dal 2 hvězdičky. A řekl jsem si, že bych mohl na DC koukat trošku víc, takže mám v plánu jít do kina letos na všechny DC filmy. Co si teďka takhle vybavím, takže vím, že má vít. Black Adam, že Batman, Flash a Aquaman 2. Tak jsem si řekl, že bych se mohl pojít na Aquaman 1. A ten film je parádní. 4 hvězdičky na ČSFD jsem mu dal a ten film je fakt super a nečekal jsem, že mě to bude takhle bavit. Jason Momoa v hlavní roli je skvělej a kdo neviděl, tak určitě doporučuji, protože ten film je parádní. A fakt nějakou dost bavil a nevím, co k tomu víc říct, prostě 4 hvězdičky na ČSFD, jak už jsem říkal. Kdo neviděl, tak určitě doporučuji a řekl jsem si, že bych DC mohl dát druhou šanci, takže teďka zkoukávám tak nějak DC filmy. No a když jsme u toho DC, tak na ně taky zůstaneme a máme tu sebevražený oddíl, ale ten z roku 2021, který je z těch filmů, co jsem viděl tady ten měsíc, nejlepší. Opět dal jsem mu 4 hvězdy na ČSFD a ten film, už jsem na něj, točil jsem na něj vlastně i video, takže to tady řeknu jen tak nějak zkráceně. Pokud jste video neviděli, tak tady ho máte v infokartě, budu rád, že se na něj podíváte a napište mi pod něj váš názor na právě ten film, logicky. Jak už jsem říkal, připomíná to, mi to prostě Deadpoola, akorát trošku víc. Je tam víc, tam prostě víc humoru, víc akce, víc krve a fakt mě ten film bavil a mám v plánu se podívat i na první, nebo jakoby první, ten původní Suicide Squad. Vím, že ten není moc dobrý podle recenzí, ale i přesto se na něj chci podívat, protože abych si na to udělal sám názor. No, to bude pro tady to video teda všechno. Vím, že jsem říkal, že nechtěl by to video bylo nějak extra dlouhý, ale já ho natáčím 17 minut a 45 sekund. Vím, že když tak se stříhám ten zvuk, když třeba chvilku držím hubu, když nic neříkám nebo tam třeba se nadechuju, tak to třeba snažím vystřihnout většinou. Vím, že vždycky se mi to úplně nepovede, ale snažím se to vystřihnout. Takže doufám, že to video bude kratší, že nebude takhle dlouhý a pokud si to video dokoukali jsem, tak mám za to strašně moc děku. Budu rád, když dáte like, pokud se vám tady to video líbilo, pokud ne, tak dejte dislike. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, jaký třeba nejlepší top 3 filmy jste viděli vy v lednu. A budu rád, když tady to video budete sdílet, moc mi to pomůže. Já se na vás budu těšit u další videa. A zatím čus.